knihy pro ty, kdo mají rádi historii a napínavé příběhy. S povídkami Davida Návary se čtenář ocitne ve druhé polovině 18. století ve Skotsku i na mnoha exotických místech a vydá se spolu s hlavním hrdinou vstříc nebezpečným dobrodružstvím. Nechybí ani trocha romantiky. Pět zatím vydaných knih spojuje jméno Weisbury. Kdo to je, vysvětluje autor David Návara. Tak hlavní hrdina, kolem kterého se většina těch povídek točí, se jmenuje Lord David hrabě z Waysbury. Je to vlastně anglický šlechtic, voják. Ty povídky ho zastihují už v době, kdy má za sebou několik tažení, má už zkušenosti. Učastnil se na straně anglického vojska, nebo vládního vojska toho skotského povstání v roce 1745 a vlastně pomáhal ho potlačit. Sice se snažil chovat čestně, ale pořád byl na té straně, kterou dnešní doba vnímá spíš jako ty zlé. Ale během povstání vlastně zachránil syna skotského lorda, který bojoval na druhé straně, přátelili se a vlastně díky tomu přátelství potkává později svoji vlastně životní lásku Lady Elizabeth, dceru skotského lorda, zkrachovalého, kterého ta povstání přispravilo o všechno. A vlastně chtěl jsem tam vyjádřit ten konflikt, kdy v 18. století Anglie a Skotsko sice už byly sjednocené pod britskou vlajkou, ale docházelo tam po skotském povstání v roce 1745 k strašným ukrutnostem a nepřátelství které tam vzniklo, se do jistý míry přenáší do dnes. A chtěl jsem vlastně spojit ty dva hrdiny z druhé strany barikád, abych tam vyjádřil trošku ten konflikt, který oni musí překonávat ne mezi sebou, ale spíš okolí, které ten svazek ne vždycky toleruje. Tenhle hrdina existoval ve vaší fantazii nebo je to reálná postava? Tak hrdina samotný je fiktivní. Stvořil jsem ho sám. Stejně tak jako ty hlavní postavy jsou fiktivní, ale Příběhy se odehrávají na pozadí částečně skutečných událostí, vystupují tam skutečné historické postavy, lokace, kde se to odehrává, jsou skutečné, takže snažil jsem se držet se historie, popisu několik historických bitev, ale některé povídky jsou spíš komornější, kde je důležité prostředí, atmosféra doby než události jako takové. No a proč jste si vybral tohleto období druhé poloviny 18. století a právě to Skocko? Tak tahle historie vlastně to 18. století mě zajímala už dlouho. Dřív než vlastně vznikly ty povídky, tak jsem se k tomu dostal přes modelařinu, protože maluju figurky, většinou se to označuje jako wargaming, jak se ty čtyřicátníci setkají nad mapou a hrajou si s figurkama, tak mě zajímaly uniformy, zajímalo mě válečnictví v 18. století a přesto jsem se dostal k tomu, že jsem si vlastně říkal, že ty figurky na tom stole by mohly mít nějaký příběh, něco by se za něma mohlo skrývat, takže začal jsem psát a pak se to trochu zvrtlo na těch asi tři stránek. Figurek tu máte taky hodně, teď natáčíme u vás doma, takže máte tu ty konkrétní postavy z vašich knih? Dalo by se říct, že ano, že jsem si namaloval postavy, za kterými vidím ty hrdiny těch knih. Budete asi na podzimním veletrhu v Havlíčkově Brodě ojedinělí v tom, že nebudete mít jenom knížky, ale i vitrínu s figurkami. Ano, už loni jsem tam vlastně měl v s figurkami, mělo to úspěch, hlavně u mladší generace, že to občas přitáhne někoho k tomu stánku, kdo by se tam jinak nezastavil. Letos to hodlám zopakovat, tentokrát spíš asi s lodičkami, ale ještě uvidíme, k čemu se rozhodnu. Nechci, aby v našem povídání převládly figurky, budeme si povídat o knížkách, ale přece jenom z čeho jsou. Většinou je to kov, v podstatě nějaká slitina cínů, je to lepší verze toho, co se prodávají cínoví vojáci na poutích. Proč vlastně jste se pustil do psaní dobrodružných příběhů? Jste taky čtenář dobrodružných příběhů? Ano, musím říct, že jako mladý jsem hodně četl klasickou dobrodružnou literaturu z 19. století Karla Máje, Alexandra Dymu a vlastně v dnešní době se mi trošku stískalo od takových těch klasických, klasických dobrodružných příbězích, ale v nějakém trošku modernějším hávu, a aby historie nedostávala na frak, tak jak občas v těch starých historických dílech dostává. Takže to byl důvod, jeden z důvodů, proč jsem začal psát, že jsem si chtěl zkusit ten historicko dobrodružný žánr. No ale vy nejste historik, máte úplně jinou profesi. Mám vystudovanou stavební fakultu, historie jenom koníček. A co děláte, jakou máte práci? Pracuji v rodinné firmě a děláme o velké ocelové konstrukce, montujeme mosty, zábradlí. A když přijdete domů, tak píšete a děláte figurky? Ano, dá se říct, že to je pro mě relax. Co Zvykl jsem si večer prostě napsat stránku dvě, místo toho, abych koukal třeba na televizi, tak prostě pro mě je to takový příjemnější relax. Snažím se prostě pravidelně napsat aspoň odstavec. A pokud jde o ty historické reálie, tak musel jste toho hodně načíst? Tak abych dostal nějaký obecný přehled, tak ano, ale spíš to základním představu, co v které době bylo, jak to zhruba vypadalo, ale ty konkrétní informace většinou dohledávám na internetu, protože to je nejjednodušší v dnešní době. V dnešní době je strašně jednoduché zjistit si datum nebo i nějakou vizuální pomůcku několika kliknutíma. No a co je pro vás důležitější? To prostředí, ta historie nebo ty příběhy, to napětí, to dobrodružství? A tak asi kombinace. Mám rád tu kulisu, to prostředí, ale samozřejmě ty hrdinové také nějak se vyvíjejí, přibývají. Ty hlavní hrdiny jsem měl nějak rozmyšlené už předem, ale postupně se objevují další hrdinové postupně, bych řekl, se stávají v některých těch povídkách i hlavními hrdiny. Ty povídky, to je vlastně asi takový jako nekonečný příběh, protože navazují jenom volně. Snažím se, aby tam ta návaznost byla, ale tak, jak vznikají, tak občas jsem se i vracel. Snažím se je vydávat chronologicky, ale nebyly napsané chronologicky a občas se to i vidět. Aby se vám nestalo to, co se stává autorům, kteří mají toho jednoho hrdinu, že jim potom trošku začne lézt na nervy a třeba by ho i rádi zprovodili ze světa, ale čtenáři už nechtějí? Tak zatím se mi to nestalo tomu hlavnímu hrdinovi Davidovi z teď v té časové ose, co jsem, je kolem 80 let, takže už nemůže v úzovkách utáhnout tu akci nebo ty dobrodružné příběhy. A občas si odpočnu tím, že vlastně napíšu povídku opravdu ve stejném čase, v jiné lokaci a s jinými hrdiny, ale kteří nějaký vztah mají k tomu hlavnímu hrdinovi. A publikujete ty povídky dokonce i zdarma na internetu taky? Ano, dvě jsem zveřejnil zdarma na internetu, protože za prvé jsem chtěl nějak pozbudit i čtenáři, kteří si chtěli zkusit něco zdarma. A také důvod byl, že jsem ty povídky, jak jsem říkal, napsal vlastně chronologicky, že úplně nepasují do toho v tu chvíli vydávaného období. Obě ty povídky se odehrávají relativně na začátku chronologicky, takže jsem s tím vlastně ulehčil vydávání, protože jedna z těch povídek chronologicky by vycházela asi druhá nebo třetí a proto i takhle jsem ji zapracoval do toho časového rámce jednodušejíc. No a kolik těch knížek s tímhle hrdinou už jste napsal? Bylo vydáno pět dílů, poslední vyšel teď před prázdninami, ale vlastně napsáno mám, dalo by se říct, hodně dopředu. Myslím si, že aniž bych šáhnul na klávesnici, tak bych dokázal vydat ještě jednou až dvakrát tolik, takže napsaného toho mám relativně dost. Teď vlastně ta kniha, ta poslední, Mizení Majora Weisborda, se odehrává už za americké války, za nezávislost. A teď, co píšu, tak už jsem někdy vlastně v polovině napoleonských válek. Ale dá se říct, že už jsem také o generaci až dvě dál, protože ty hrdinové z poloviny 18. století už přece jenom zestárly. A dostaneme se až do Ameriky? Ano, téma, který mě hodně zajímá, kromě toho skotského postání v roce 45, 1745, tak je vlastně takzvaná francouzsko-indiánská válka, což byla část sedmileté války odehrávající se v Americe. Určitě každý si baví posledního Mohikána, tak to je příběh, který se odehrává v téhle době. A část povídek se odehrává i na americkém kontinentě. Jak za té sedmileté války, tak potom později za americké revoluce. Co je na tom historickém románu nebo historické povíce těžké, protože ono vlastně tam číhá nebezpečí v podstatě na každém řádku, aby se člověk nezmílil v nějakých reálích, aby se nezmílil v tom, jak tehdy ti lidé uvažovali, jak se oblékali, všechny tyhle ty detaily. Tak já jsem se rozhodl, že u některých věcí budu psát třeba modernějším jazykem, než by asi mluvili ty hrdinové v té době, ale co je těší. Asi, abych, jak se říká, neměnil dějiny, že člověk občas má tendenci nechat hrdiny vyhrát, když by měli prohrát a obráceně. I vidíme to třeba v různých televizních filmech nebo v seriálech, že vlastně, kdyby to bylo tak, jak to napíše ten na autor nebo scenárista, tak vlastně ty dějiny by běžely potom úplně jinak. Proč nepíšete román, proč píšete povídky? No, já jsem začal psát a když jsem napsal tu první povídku, tak jsem to uzavřel a vlastně přišlo mi to celkem pro mě pohodlnější nebo ne, pohodlnější, že jsem před sebou viděl ten cíl, dokázal jsem to dokončit, měl jsem začátek, konec. Když mi bylo, nevím, 14 nebo 15 let, tak jsem začal psát fantazii, román. Tenkrát jsem hodně četl fantazii a, a vlastně nikdy jsem to nedopsal, protože jsem pořád psal dopředu, dopředu, dopředu a vlastně neměl jsem žádnou jakoby, vizi, jak to ukončit. U těch povídek mám rád ten ucelený rámec, že mám trochu představu, kam dojít a. Můžeme říct, teď jsem dokončil povídku, teď si ji zedituju, teď ji připravím a mám ji hotovou. Ale zase na druhou stranu zjišťuju, že se mi ty povídky dost protahují, takže třeba ty povídky teď, co jsem dopsal, tak mají třeba 130-140 stránek, což už, když to řeknu hloupě, tak můžu prohlásit za román. No a teď už víte, kam směřujete, máte nějaký rámec, jak to s vaším hrdinou bude? tak mám představu, co se s ním stane, ale v podstatě píšu pořád dál, ta doba plyne, vlastně na pozadí života hrdinů běží dějné události. Začal jsem v tom roce 1750, teď už jsem se dostal někam na začátek napoleonských válek, ale současně už také hrdinové ustupují. Nastupuje další generace a uvidíme. Ale mám představu, co se stane s Davidem z Weisbery. Máte představu o tom, kdo jsou vaši čtenáři? Znáte je třeba i osobně? tak dost z nich znám z té naší historicko modelářské komunity, kterým se to relativně ve směs líbilo. Samozřejmě někdo mi kritizuje, že je tam moc, moc romantiky. Zase na druhou stranu čtou to některé mé kamarádky, bývalé spolužečky, které by zase ocenili více té romantické linky. Ale ve směs všichni oceňují, že se to čte dobře, že to čtou rychle, že vlastně to nemá hluchá místa, aspoň to tvrdí, a že je to baví. Jak jsou staří vlastně, pro jak staré čtenáře píšete? No, já si myslím, že to vlastně čte je široké spektrum. Čte to třeba dcera mé spolužačky, která když to začínala číst, taky bylo 12 nebo 13 let, ale čtou to důchodci nebo seniori, vím, že to čte pán, který mám informace od jedné knihovnice, že si to půjčuje opakovaně a tomu bylo hodně přes 80. A mám nějakou referenci o pánovi, který vlastně napsal mi hezkou recenzi a právě se přesně trefil, vlastně říkal, že taky mladí ho bavili Tarzan Maj, Rabi Monte Cristo, Tři mušketíři a vlastně, že se mu to hrozně líbí, že vlastně mu to sedlo, takže z toho jsem měl hroznou radost, protože to bylo to, co chci psát a toho to chytlo. Jo, zase někdo mi kritizoval, že ty příběhy jsou relativně jednoduché, že to je oddychová literatura, což je, já to tak píšu a míním to tak, pokud v tom bude hledat někdo nějaké hluboké poselství nebo psychologický román, tak to v tom nenajde. A máte stránku fanouškovskou? Nemám, zatím se držím na Facebooku, mám skupinu na Facebooku, ale dobou stránku zatím nemám. Tak tady máme před sebou těch pět knížek a ta první se vizuálně trošku liší od těch ostatních. Když jsme dělali tu první knižku, tak vlastně ta obálka byla malovaná na zakázku. Autorem je pan Milan Fibiger, akademický malý, který dělal vinetu. A třeba tenkrát, když jsme to dávali dohromady, tak jsem měl celkem jasnou představu, jak by ten obrázek měl vypadat. Chtěl jsem tam ty dva hlavní hrdiny. Právě tenkrát to bylo i trochu časově náročné, protože byli jsme oba trošku perfekcionisti a vyměňovali jsme si maily, kde jsme řešili knoflíky na Wavesberryho uniformě, aby tam byly všechny detaily tak, jak jsem chtěl a čas plynul, plynul a vlastně knížka měla jít do vydání. Ten obrázek na té první knize mě osobně se líbí, jsou tam detaily, kterými jsem velmi spokojený, třeba dlouho jsme řešili záštitu na Wavesberryho meči, kde má být bodlák, což je i v ději ty dvě vlajky, skotská a britská je vlastně vlajka Weisberryho regimentu, že má mít Elizabeth zelené oči. Takové drobnosti, ale obrázek vznikl, ale právě když vlastně ta knížka vyšla, tak někomu se líbil, je třeba. Zase tam byly ohlasy, že ten obrázek moc evokuje nějakou romanci nebo červenou knihovnu. Takže když jsme vydávali ty další díly, tak jsme se rozhodli jít cestou, která víc připomíná Klasický historický román nebo klasickou historickou knížku, to znamená, použili jsme nějaké dobové obrazy malířů, kteří žili v té době, kteří tvořili v té době, a tu, tu myšlenku toho Vesberyho a Elizabeth jsme zachovali na opačné straně knihy. A další důvod byla přímě také úspora, protože použít hotové obrázky je jednodušší, než řešit malbu toho originálu vlastně na zakázku. Ale jsem nesmírně rád, že ten obraz vznikl, že se můžu podívat, jak vypadá Vesbery a Elizabeth. Jsou to oni. Jsou to oni, samozřejmě tenkrát pan Fibiger chtěl nějakou předlohu, takže jsou to trošku upravení reálně žijící lidé, ale nebudu procesovat, kdo to je. David Návara napsal knihy o Lordu Davidovi Hraběti z Weisbury, které jsme vám představili v našem podcastu. Natočila ho Hana Soukupová.